Potápěč, princezna, piráti, kuřátko nebo víla. A kdyže se všechny tyto nejen pohádkové postavy sešly pohromadě? Přece na dětském karnevale v Josefově. Merenda v maskách tam má už více než desetiletou tradici. Tady je josefovský karneval, který pořádáme každý rok. V minulosti se to pořádalo, ale teďka to pořádáme určitě tak po desáté. Jo. I přesto, že mnoho malých tanečníků a tanečnic muselo zůstat doma kvůli nemoci, si josefovští na účast nestěžují. Právě naopak. Překvapilo je, že se děti i z rodiči a prarodiči sešly v tak hojném počtu. Dneska tady máme kolem 30 dětí, což je teda na dnešní počasí jako úplně parádní, protože je velká nemocnost, takže jsme rádi, že doběhli i s rodičema, že se tady pobaví, zahrají nějaké hry, zasoutěží, vyfotí se. Doufám, že to bude příjemné odpoledne pro něj, pro ty rodiče. Pořadatelé si pro nejmenší připravili spoustu her a soutěží, které se samozřejmě neobešly bez sladkých odměn v podobě lízátek a bonbonů. Teďka tady měli první takové soutěže chytání rybiček, dělali popelky, že přebírali fazole barevné a bílé, házeli míčkem do košíku, potom měli takové házení do kornoutku, že se trefovali, to bylo asi spíš pro ty starší děti, a předávali pingpongové míčky do kelímku. Teďka by jich měli čekat takové soutěže hromadné, takže uvidíme, jak se komu bude chtět zapojit, a mělo by to být skákání s balónkem, potom nějaký balíčková hra, kde si budou rozdělávat balíček, potom budou vázat hada s oblečení, kdo udělá nejdelšího hada, a potom budou tančit pod tyčí, různě probíhat, a pak doufáme, že bude nějaká diskotéka, jestli ještě někdo bude mít elán a náladu tančit teda. Já jsem viděla, že hodně dětí tady i malinkých. To je super. Jsme moc rádi, že došli ti malinci. Myslím, že je to fajn, že se potkají ty maminky jako takto i ty děcka mezi sebou, takže myslím si, že je to přínosné a jsme rádi moc, že došli. Do příprav karnevalu se zapojila celá řada lidí od starosty po knihovnici. Na jednotlivých stanovištích pak děti provázeli obecní zastupitelé. Připravujete po každé jiné soutěži jinou zábavu, nebo je to po každé stejné? Po každé to stejné není, je to samozřejmě odvislé, nebo závisí to na kreativitě prostě těch dospělých, kteří to tady pro ty děti chystají, takže nemáme to každý rok stejné, vždycky je to trošičku jiné. Děti se tady samozřejmě zabaví a to je to důležité. Jak se děti na karnevale bavili a co se jim líbilo nejvíc? Ty jsi tady dneska poprvé a jak se ti tady líbilo? Hodně. A co jsi všechno vyzkoušela? Házet to kokino do toho. Do toho kornoutu. A ještě něco? Chytat ty rybky. A budeš i tančit potom? Ano. Mně se tady hodně líbí. Co jste si dneska všechno vyzkoušeli za soutěže? No, chytali jsme ryby. Házejí bajonem. A koukinkama do kornoutku. Zkusila ty. Ty jsi, řekni, že jsi tady hezky zatančila. Já jsem si tady hezky zatancila. Jak se ti tady dneska líbí? Už jsi tady po několikáté nebo poprvé? Poprvé, je to super. A co jsi dělal za soutěže? Chytal jsem ryby, ty fazole, potom jsem ještě koule do skleničky dával. A budeš i tančit? Ne.